To je velmi důležitý, že by byly uši, no. A je to tady. Vyjíždíme na Zači festival. Pivo a máme, saka. Lucku mám sebou, no, a Honzu mám sebou. Se mnou. A jsme v prdeli. Protože jsem doufal, že všichni budou mít rozum a vezmou si malou tašku, jako jsem si vzal já. Ne, no, oni malou tašku? Já mám malinkou tašku, kámo. Plavky, pět triček, nevím, něco takového. 30 kilový kufr. Ale protože jsem holka, tak prostě to potřebuji. Jako u tebe to chápu teda, ale... Co, vole? Ty seš zmrt. Ty seš zmrt, co jsi to přines? Tak ty tam jedeš přítelkyní, to chápu, že si nepotřebujeme vzít hodně věcí. Co tím chtěl naznačit? Tam budeš v jednom tílku spasený 4 dny, to chápu. Já si chci každém převlít. No nic, vyjíždíme. Máme se raz ještě s klukama u Mekáče, s Vincentem, Danem a se Slim. Jedeme v plný sestavě. Lucka jede with the boys. What's up? Lucka si prostě řekla, že chce sedět do naší někdo to rád blond party, tak má novej odstín. Řekla, že jako nemůžu zahálit, že se předám, že jsme jako právě stejný takhle trojčatý. V druhém autě, tak ty bys s náma být nemohli. Ani mají všichni hnědý vlasy. Jo. Kámo, to je super. Neblondětá strana. Ale další stránek tam máš vole. Chci říct tmavý. To je se dělo. Tady mám hudu. To bude těm a vidím tebe. Další fotku sceníš. Kámo, tahle fotka na té lodě je libová. Ale kámo, tohle je hard na té lodě. Je taky hezky barevně vyvážený v tom vlastně. A Vincent má nejlepší tričko. Máš taky sebou? Mám sebou všechny, neboj. Most. Ty vole. Před náma řídí Vincent M2, i když to super auto, tak klukům teda vůbec nezávidím. Vincent tam má totiž skořepinový závodní sedačky a vzadu toho místa, tak tam reálně místo není. Jsem zvědavý, v jaký formě potom kluci na Zače dorazí. Naštěstí teda, nejedeme přímo na Zače, ale dáváme si mezi zastávku jednu noc v Grázu v Rakousku, takže jedeme jenom 5,5 hodiny. To je smážně černý v rohu. Tady. A teď tam jde sám. Máme webový pokoj. My jsme s Luckou a tam je Honza vzadu, v rohu. Ale jak mě dobrý je, že u vás to bylo rovnou rozhodnutý. My jsme museli dávat tep rulet o to, kdo bude mít samostatnou postel, že jo? A kdo získal černýho Petra? Černý. Lásko, tak taky pojď. Hlavně už to takhle jako rozjeli takové velký už. Lásko, cením, že jsi takový pelák, že prostě jsi tady s náma jako jediná holka a jsi s tím úplně v pohodě. Tak co i moje kámoši, teda doufám. Ne, já jsem teďka šéf autě, já jsem se vždycky bavila jako víc s klukama, takže já jsem tady v tom úplně na pohodičku. Jsme v Grazu, v Rakousku, takže se jenom podívala do centra, jak to je para. Já jsem jenom měla závody taneční. Oh. Jinak, protože jsem si už uvědomil, že tohle video bude jako extrémně random. Dámy a pánové, napište komentář, že jste baroko. Nebo Ukaž, tohleto? Nebo rokoko. Nebo David Koko. Chceme nahoru? Jdem. Jsme zažili Yosemite, to bylo od 10 milionů kamoši. Lucka se na tomu zetváří. Jsem neutrácel peníze za chlazen tak, aby to pálil. Máme tady diskuzi, jestli vyjít tam nahoru na tu vyhlídku, která vypadá moc pěkně, ale bude to vyšlo. Tak jdeme, ne? Když se vyčůrám, tak bych šel. Se jí čelo, kámo, 5 schodů. Je dobrý, že takovýhle výšlap dáváme ještě předtím, než dorazíme na Zrče. Ještě jsme čerství, všicí. Ráno přidáš stolíčko, když běžíš nahoru. Myslíš? Celý údaj, 6,50. Zapadá sluníčko. Myslím si, že tohle bude stát za to, kámo, že jakoby výhled by mohl být fakt brutální. Spocený čelo zlo. Dokázali jsme to, přátelé, a teďko přichází cringe opakovaný joke z Ameriky. Teď vám to ukážu, ale nezapomeňte tady nechat like a subscribe, než vám to ukážu. 3, 2,
Jedna. Grás Rakousko. Přitomka vypadá tak kolíně. Tady WC. Ale nefunguje voda. Nefunguje, no. Tam židej. Jdem se fotit, přátelé. Rodinná fotka. Rodinná fotka. Cože? Trošku odpatlaný, no. Fotíme se, musím dát dolů. To vidím, že tam nebudeme vidět. Ty fotíš, Lucko? Profesionálně. Já chci za práci, že jsi takhle fotil. Takže z toho výhledu, kde jsme teď byli, tak je tady klouzačka za 6 euro. A si jdeme až dolů. Let's go. Teď se stavím. Sázej to strmý. Počkej na vás dole, já se pak bojím. Lay back down the slide. OK. Yeah, perfect. Because it's... Perfect. Can you put your feet in there? Yeah. Don't forget to lay there. Okay. Nezapomeň ležet. Nezapomeň ležet. Oh, oh shit! Ty krávo! Hej, zavři oči. Kámo, dead. To nejde, ne? Tak jedna, dvě, přeložíš. Kde tohle? Dva, no. Naopak jsou. Radši se na to koukni a pak se nad sebou zamysli. Dorazili jsme do Chorvatska, teďko tady, přímo před náma jsme viděli, jak nám odjíždí loď, kterou jsme nestihli. Takže tady čekáme teďko tak půl hodinky, než přijede další. A funguje to tak, že vlastně zaplatíte za jedno auto a tři lidi 31 euro a přejedete na ten ostrov, kde je Zrče Beach. Tohle to vymyslí jenom Davídek prostě. Přijeli jsme totální. Přijeli jsme do Chorvatska a zjistili jsme, že ještě na mě? Že to ubytko, který máme, to máme až od zítra. Takže jsme tady o den dřív. Takže Vincent a kluci museli vybrat jiný hotel, kam se tyko chystáme, aby jsme zaplatili depozit. No, uvidíme, co to bude, no, jakože vzhledem k tomu, že jsme tady v hlavní sezóně, tak toho moc volného nebylo, tak doufám, že to bude v pohodě. Myslím, že máme vůbec štěstí, že jakoby na tu jednu noc pro 7 lidí bylo místo vlastně. No, já se poseru. Prostě jsem to buknul blbě o jeden den, no. A mě, že cestuju po celém světě a pak se mi stane takováhle chyba. Napište do komentáře Davidkovi, no. Tebe tak nečekal bych, že v tomhle videu budu v jednu tour, ale Iris what Iris? Vincent má pohodičku nahoře. Já jdu za tebou. Když jsem byl malej, kámo, tak jsem vždycky chtěl spát nahoře. Já taky. Ty můžeš, to je super. Pozor na ho. Ráno vstát a dát si tady o to hlavou, to by se mi nechtělo. Ty ale. A my se tím může stát, kam si dáš hlavu a rovnou sletíš dolů do obýváku. And like 10 a.m. is... Check out? Yes. But like the party's over at 10. Zítra sem přijede dalších 40 lidí. Takže tady to normálně vybouchne, tenhle ten apartmán. Ale pěkný. Krásný výhled vlastně tam až na moře a tady máme bazén. Slušný. Tak to je právě jako největší banger ever. Takhle já se objednávám divně. Tak Dan vyhrává, kámo, vizuálně. Máme si větkou stejný prstel. Ty veno, král ví co vybrat. Král ví co vybrat pro jeho královnu. Hezky. I got your back. No. Naše auto normálně zasýpalo takovým způsobem na té cestě, že to budu muset umýt na dvakrát. Je na tom totiž takovej ten pil z těch stromů, ne? To lepidlo hnusný. Lepidlo, a na mé se to lepí ten písek tady z Chorvatska. Šutry, písek, fuj. Tady doma je přilepený šutr férově. Dobrý. No ty vaší lenství, jdem to umýt. Je to extrémní číslo auto. Týpek otevřený okýnko. Davídek, no, klasik. Teď nejdůležitější část. Pořádně vysušit. No jo. Použijí se, že ten hubl, ale
fakt jsem mega hrdej na to, že jsi tam dal ty žlutý světla. Vím, že jsem se na to ptal reálně mě třeba 30krát, vždycky jsem ti řekl, jak to uděláš. A každý člověk mi říkal, dej tam žlutý, dej tam žlutý, já nevím, jestli tam chci dát. Kámo, nejlepší rozhodnutí, fakt to vypadá skvěle. Tyhle ty vynasraný krásky už jsou konečně čistý a my jdeme najít nějaký západ slunce, protože festival začíná zítra, jsme tady o den dřív, jak už jste zjistili, máme celý den jsme měli totální stresy a zařizování s tím, aby jsme našli nějaký ubytko, naši jsme našli. Zítra už se přesouváme na tu vilu a už to bude asi všechno dobrý. Že trošku stresu po příjezdu, ale it is what it is. A ty žlutý světla jsou fakt top. Uznejte sami, že je to nejvíc. Prostě úplně nasraná ta M2 je teďko. Nasraná bestie. Nasraná bestie? Nasraná bestie. Byli jsme nakonec toho ostrova, kde jsme. Přesně jsme si to vypočítali tak, že tady bude zapadat sluníčko, protože dneska nebudeme koukat na Netflix, ale chceme vidět brutální západ slunce. To je jenom bodlery. Takže... Dám se ptal, jak vypadá ježek prý. Jak vypadá ježek? To ucítíš, kámo, protože na něj šlápne. Je to studený, kámo, vůbec tam nejdu. První. Nejdu. Dobré ráno, Lucka to vyhecovala. Dneska musím veškerý zásluhy připsat Lucce, protože ta vyhecovala dnešní ranní běh. A neběhat. Dneska je poslední den, kdy to podle mě můžeme udělat, protože zítra, nebo dneska začíná festival. Takže jdeme na to. Zapni hodinky, jak víme, kolik máme spáleno. Slyšíte ty cikády? To je, to jsou fakt cikády. Tenhle výběh měl svůj cíl. To ubytko, na kterém jsme, je naprostá katastrofa, jak řekla Lucka. Chudák slovy, spal jenom hodinu a půl, je mi hrozně líto. Ale i tak prostě vyhecoval bych, takže mu dejte tady like a napište do komentáře, že slovy je prostě největší borec. No? Největší. A co je důležitý, že jakmile doběhnem, jako poběžíme zpátky, dáváme si dohromady 5 kiláčků, tak musíme najít supermarket, ve kterém najdeme toaleťák, protože to není na ubytku. Toaleťák máme! Hej! Kámo, jdeme běhat a házit toaleťákem u toho. Takhle. Jej! Ty musíš tričky, ale. Oh, oh, oh! Ah! That's a miss. Těším se, jak budu nadšený na tom ubytku, že fakt jsme ho koupili. Tak jo, konečně přichází satisfakce za ty všechny fuck-upy, co se nám staly na cestě, protože konečně jsme už na svém ubytování. Málo kdy se mi stane, že dorazím na ubytko a je hezčí než na fotkách. Tentokrát se to stalo. Všichni jsou mega nadšený z toho, co jsem to zabukoval, takže jsem rád, že i přesto, že to byla moje chyba, že jsme přijeli vlastně o den dřív, tak jako sorry, nemůžou být tam mě nasraný, je to top. Máme to celý pro sebe, celý tenhle ten barák. Jdu vám ještě ukázat, jak to je právě vnitř. Mám rád tyhle ty room tours, takže to musím udělat z povinnosti. Tady masírky už se mažou, aby nebyly spálený. Nebudu se mazat jenom na stém, ale opalovacím krémem, protože jsme zodpovědní. Tady, no, to už... Ale já jsem říkal, že tu room tour chci udělat co možná nejdřív, než tady bude bordel, ale prostě... Ten bordel už je, tady to bys měla, jakoby, protože ukaž. Zásob, jakoby dneska je, teď to je dneska svátek. Upálení Jana Husa, takže jsme vzali husy tématicky. Máme tady pár husiček. To je super, viď. Samozřejmě... Tady potom mě čeká první pivo. Já jsem dlouho teďko bez alkoholu, s Honzou se úplně těším, až si jakoby cinknu a dám si to svoje první pivko po všech věcech, zařizováním a tak. Tady máme motýlka. A tady už máme takhle pokoje, tady jsme s Luckou. Samozřejmě už je tam taky bordel, vlastní koupelna. Všichni se podíváme ke slovy, mu nejsi nahatej? Ne. Dobrý. Koukneme se aspoň na výlet, jak to vypadá u Slovyho. Top, mám mega radost. Výlet na bazén a výlet na moře. Mega. Jinak tahle vila vlastně vás tady v Chorvatsku vyjde na 105 tisíc, s tím, že já jsem to bukoval pro 10 osob, jedna z osob to odřekla, jsme tady v 9, takže platíme každý přes něco přes 10 tisíc na 6 nocí. Mám jakoby ohromnou radost z toho, že jsme tady fakt sami a celý ten prostor je čistě pro nás. A nejvíc. Máme suvenír. Počkejte, náš novej filák. Jo.
Ahoj, vlog. Nazdar. Ona se počurala. Ty potkala? A jo. Tak dejte jí. Dejte jí k nám a zahradu, to je náš felák novej. Ježiš, to je fakt. Ale na, ale, na zdraví. Tam se instaluje nový software. To místo, kde máme to ubytko, je naprosto úžasný. A těšíme se dneska vlastně jako opening party celého Zrče festivalu. Těšíme se moc. A západ slunce dneska Brutus. Já prostě miluju Golden Hour, prostě tu zlatou hodinku, kdy cokoliv vyfotíte, cokoliv natočíte, tak to vypadá prostě nejlíp. Když jsem pážel celá pracku, ty vole, co nelíbí. Ukaž? To má někde celá, ty vole, páž má celá pracku. Co mají udělat? Buď můžou použít kód LU 5 na Jim Beam, LU 10 na Food Shop, nebo like na odběr, protože jenom... Ne, 50%. 50% vás sleduje vlogy a nejste subscribe. Jo, přesně tak. Tak běžte. Což je vlastně jako úlet, vy koukáte na vlogy a nemáte odběr, to prostě běžte teďko udělat. Jakože kdyby polovina z vás dala odběr, tak tenhle kanál už má 400 000 odběratelů. Do it, now. To je prostě nejvíc toho. You let her pose for the camera. I like you better than candy ones. You left the city that gave you the head on your shoulder. You got a vantage point. Jump on my line when it's PM. I gave it the stamina. You fell in love with potential before me. Somebody that left you the damage, huh? Děkuju. Dej mi to tím na stůl, radši, počkej. Dáváš to vedle. Jo. Děkuju. Tady skonil dva lidi. Znovu mě starej, mám skvělý kamarády. Ne, vždycky dva má čísla, tak už může konit čtyři lidi na jednou, no. Nech ten obličej volné. Jo. Se ukázal, no, čísla ho změnili, no. Čísla mě změnili. Už nám to tam burácí, dneska je hlavní show. Nazdárek, bazárek. Připojila se k nám tady Nicki Music, ona už je jak youtuberka. Dobrý den. Zdravím. Těší mě. Dneska spoustu věcí, BTK, Ben Cristwell, Sofian, tam bude tajný host, protože nikdy ho potkáme, ale ještě, že doufám, že tam bude. Jo, máme tady secret info, že tam budou nějaký artist, co nejsou napsaný na plakátu. Takže BTK, Ben Cristo, Sofian Skrytej. Skrytej, tady to víme jenom od ní. Kdo tam ještě bude? Izomandias, Kontrapak. Hlavní mejdan dneska, všechno natočím. Jinak, oni už začínají rozmluvat, ale já chci, aby kluci dneska vyzkoušeli bungee jumping, který jsem vecoval minulý rok. Oni to hrozně vyhecovali a teď jsou prostě ženský. Niki, tak musíš dát ty bungee jumping. Já budu. Počkej, fakt? Jo. Ne, počkej. Ale jako fakt? Vidíte to jo, jestli nepůjde na bungee jumping, tam to řeknu. Teď mi to slíbilo. Co to může říct podcast? Ježíši Kriste! Jsme jako kolotoč. Když je ona nahá, já zapomenu proč. Už není zadaná. Ona říká, že chce někam dát. To je velmi důležitý, že by byly uši, no.
proč máš špunty, kámo? To mi byly uši. A si nechci zjistit uši kvůli tohohle, no. Kámo, Ferrovi je 19, ale to bylo 55. Špunty do uši na koncertu. Hráško. Zpamatuj se. Oh, oh, shit. Oh, shit. 8 ráno. Věřte mi, že jestli jsem někdy nechtěl jít běhat, tak to bylo dneska. Ale bohužel jsem nebyl 2 dny a funguje určitá věc, která se jmenuje Atomic Habits. Na to strašně moc věřím, že je důležitý. Se na nějakou věc, kterou chcete fakt dělat pravidelně, nesmíte vykašlat 2 dny. Jeden den, když vynecháte v pohodě, 2 dny jsou neumluvitelný. Takže když jsme včera trochu popili a nejsem úplně fresh, tak aspoň nějaký run chci dát. Víte, že mám goal do 30 let života, do 3 let vlastně v tuhletu chvíli teda, dát maraton pod 3 hodiny. A je to oficiální, zapsal jsem se na maraton na Havaji, který bude v prosinci, takže to vlastně bude i můj první pokus. Takže zrče, nezrče, mejdan, nemejdan, ty vole, prostě keep it going. Jsem ukradl Vincentovi brejle mimochodem. Dobil jsem do Maríny, stala se mi taková fajn věc, tady byla skupinka Čechů. Pro kontext, jo, já vždycky, když si dám pár drinků, tak vůbec nemůžu spát, ten spánek prostě stojí za hovno a stává úplně nekřesťanský brzo. Vždycky třeba v 8. A tím, že je 8:30 a nějaký lidi ještě teprve končí mejdan a já tady teďko potkávám, tak nějaká skupinka Čechů se mě poznala, tak podle mě hulákali, Dave, zítra jdem běhat s tebou. Takže mám radost, že i když jsou tady lidi kvůli mejdanu, tak i tak jsem schopný tady motivovat k tomu, že dvouhlídy běhat třeba. Což pochybuju. Protože tím, jak byli najecovaný takhle po párty, tak já bych taky slíbil všechno. Hele, jsem teďko doběhl do té Maríny a už se fakt asi otočím na patě a běžím zpátky. Hrozně se těším na bazén, vždycky jak doběhnu, tak ten bazén je úplně zhodný. Tyva, tak já dorazil na vilu, myslel jsem si, že rovnou zahučím do bazénu. Takže všichni ještě spí, takže potichu. A co jdeme dělat? Jdeme cvičit. Tak jsem si myslel, že si dám bazén, ale prej si ještě dám břicho tady s Luckou, se Slovem, tak nic. No, tak nemůžu. Sám lidi suvenýr, co tam přinesli? Holka? Co, ne, přes vím, to jste přinesli s darem jednoložce. Hezky, vy jste jim ho ukradli. Cože? Ne, to je z jiného baráku? Jo. A kde jste byli? Já. S tebe málem spadnu. Jdem v nákladňáku normálně. Dneska už naše oblíbená činnost, jsme na lodi, bude hrát nobody. Radši sundám, protože lišák spadnul do vody. Lišák tady málem ztratil hodinky, jo. Takže nechal na lopce. Tak to zdi jo. A už se blíží oblíbená část, zapadá sluníčko, sunset. Rufus the soul. Za chvilku sunset, Rufus the soul a jdeme skákat z lodi. Minulý rok jsem tě nepřemluvil, takže odevzdej hodinky a dneska skáčeš se mnou. Ukáž, už máš troje teda, jo. Luzka nic. No. Takzvaně kdo neskáče má vydělat fotku. Go! Jay Alvarez, kámo. Jay Alvarez, dělej že nic. Zpět, on se bojí, ale dá to. Okay. And that's what I'm mentioning.
Já taky. Takže my jsme se jako bojíme vejít, tak jsme dostali jakoby bižutery, podvědí a tak. Ano. Takže slovo jde na to? Slovo jde na to. Sunset nesmyslný, jdeme. Je to jako je to highlight toho tripu, podle mě. Veď? Dobrá písnička a jedem. Já tady každý rok mám jednoduchý goal a to skočit salto z té lodi. Prostě J. Alvarez ze výše musí proběhnout vždycky a Lucka říkala, že to bylo lepší než minulý rok. Můžete posoudit sami v komentářích. Kdyby chtěli si dát závod pití vína na čas. A jako mi to přijde jako fakt to píče dobrý nápad. Ještě hoši, pojďme si vysvětlit ty pravidla teda, nebo? Flašku a půl vína do třech lidí. A kdo to vypije nejdřív a i poslední, tak mám ožovej. To jsou jediný pravidla. A co dostává vítěz? Vítěz dostává kopačku z otočky. Tak hele, tak pojďme na to, ne? Pojďme na to. Tak i to odstartujeme společně, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hrej, dělej, kurva, neposlej to, hrej, dělej! Co? Hrej, moc! Ty pičo! Teď se nám úplně krásně vybarvila obloha, nádherný to bylo. A myslím si, že za kluky můžeme říct, že to byla nejlepší party tady na Zrče. Jdeme poděkovat Kubovi, já vždycky dávám jakoby poděkování ve videu, ale vzhledem k tomu, že Kubu máme tady, tak mu poděkujeme rovnou. Kubo, moc děkujem. Nejlepší mejdan tady na Zrče. Děkuju, taky jsem se to užil mega. Krášku se západem slunce. A ještě mě donutil skočit. Dneska splněno. Ale super to bylo. Super, mega. Díky moc, bro. Yes. Teď mi došla důležitá věc, že nikdo z nás nakonec nehecoval ten bungee jumping, když mi to pár lidí slíbilo, takže tady máte video z minulého roku, kdy jsem hecoval bungee jumping se Štěpánem a tady je video s Ektorem. Ektor na Zrče nebyl, tak ho máte aspoň tady na YouTube.